Cambiaso, aquí lo marca, Riquelme, que lo apura. Adame, chceš ty čipsy vysypat na talíř, nebo mám přinést celý pytel? Co? Jo, máš pravdu. Zítra se na to podívám. Cože? Tohle do útoku? To jim minule nestačilo. Tak jo, tady máš bramburky, tady máš misku, vysypeš si to sám, pivo máš chlazený a vem si otvírák. Minule, ten zlomenej zub stačil. Moc mi tu nekuř na záclony a já jdu s Verenou na kávu. Přijdu... Přijdu. Máš pravdu, já vím. No a je to gól. No podívej, takovej halus zase. Kde je to pivo? Sakra Mary. Sakra, už je zase fuč. No a my to zase projedem. Sakra. Vstávej, pro boha, jsou tady, otevři oči, nechrápej mi tu, jsou tady, chápeš? Co? Zase blázníš? Dej si ten prášek, kolik je, 15:30, no, dost brzo na tebe, i na ty tvoje stavy. Ty to nechápeš, Adame, jsou tady, všichni jste se mi smáli, všichni. Prstem ukazovali, šeptali si. A ty se za mě stydíš. Ale já to tenkrát zažila a teď jsou tady. Sakra, Mary. Hele, tady máš ten prášek, to bude dobrý. Já vím, no. Zavolám mistrovi, dnes si dám volno a půjdem k doktorovi a on... Doktor mi dal prášek na tohle, jo? No co je tohle, sakra? Vždyť to není možný. Vždyť je to velký jak kráva, počkej. To je legrace, že jo? Mary? Ono to září. Jak je to vysoko nad zemí? A to jsou jako ufoni v nějakým podělaným talíři. A stojí nad městem? Tohle není možný. Nestojí nad městem. Levitujou a čekají. Tehdy, když jsem je viděla, ty světla, slyšela jsem slabé dunění a jinak hrobový ticho. Ten zvláštní klid, když přistáli a koukali na mne. Jeden natáhl ruku a... Ale tohle je jiné! Tihle jsou jiní. Slyšíš to slabé, nenápadné jiskření? No jo. Něco tam bzučí. K sakru. Jak se sem dostali tak nenápadně? A kde je armáda, nebo tak něco? Já jsem spala. Měla sen, kde jsem šla na chodbu k zrcadlu. Podívala jsem se na sebe a odraz na mě zakřičel. Uteč! Uteč! Pak jsem otevřela oči a přes závěs viděla je. Oni tam opravdu jsou, ale tihle jsou jiní. Tohle není dobrý. No tak se seber. Zapneme bednu, jo? Tam nám poví, co je to za prevíty. A proč nám levitujou nad městem. A proč je tu taková tma. Světla venku nejdou. Nikoho nevidím. Tady taky nejde elektřina? Kde jsou všichni? Telefon, televize. Nic nefunguje. Sakra. Tihle jsou jiní. Nebudou s námi mluvit. Je to invaze. Musíme pryč z města, na vesnici. Nebo do hor. Utéct. Hele, klid, jo? Sakra, kde máš ty svíčky? Na ty tvoje meditace. Tak a je to. A hlavně klid. Že nejde elektřina, to přece není invaze. Půjdem ven, zeptáme se. Třeba sousedí něco ví. Ven? Mezi lidi? Já nikam nejdu. Ne, my musíme pryč z města, Adame. Ty to vůbec nechápeš. Náš svět skončil. Bude se tu rabovat, vraždit. Adame, ty o tom nic nevíš. Já o tom čtu, přemýšlím, připravuju se a na YouTube je spousta dokumentů. Zase ty tvoje konspiračky. No, u toho se dobře usíná. Hele, jdeme ven, něco zjistit. Třeba... Vážení občané, toto je nouzové vysílání.
Podařilo se nám přemostit dodávky elektřiny a my vás můžeme informovat o stávající kritické situaci. S okamžitou platností je vyhlášen celosvětový stav ohrožení. Nad mnoha městy po celém světě se objevily neidentifikovatelné předměty známé jako UFO. Je možné, že mezi nás již vyslali své zástupce, jelikož zatím sami nedokážeme tyto návštěvníky kontaktovat. Naléhavě vás tedy žádáme, abyste na ně neútočili ani se nesnažili o jakýkoliv přímý kontakt. Vládní představitelé již činí první kroky a my vyčkáme na jejich projev k občanům. Zůstaňte s námi, pokud možno, nevycházejte ven, zachovejte klid a vyčkejte další instrukce. Již připravujeme speciální tísňové linky a podporu bezpečnostních složek. Tak jo, zůstat doma u bedny, čekat na instrukce. Oni už ty prevíty ve vzduchu zvládnou, že jo? Kdo? Politici? Armády? Kdy tihle něco zvládli, Adame? Schovají se pod zem a nás tu nechají, ať se pobijeme navzájem. Zase ten jich pes. Každý ráno, furt to samý. Mary, sfoukni svíčku. A potichu pojď k oknu. Vidíš to? To jsou oni, že jo? To tedy nejsou. Říkala jsem, že tihle jsou jiní. Tamti nám byli podobní, jen jakoby ve stínu a dost menší. Ale tohle? Vypadá to jak skafandr z motýlí kukly. Ale ta hlava? Pijavice. Dvoumetrová. Zubatá pijavice ve skafandru. Mohlo to být horší. Počkej. Jde k tomu psovi. My žádáme informace. On toho psa prostě chytl za krk. Zvedl ho, přisál se a teď ho vysává. Jak je tohle možný? Vždy z něho zbyl jen chlupy a kůže. Jak toho psa zahodil přes plot? Pijavice hnusná. Kde jsou fízlové, když je potřebuješ? Ne, já už nechci. Nech toho, sakra! To ne! Asi nás slyšel. Kouká. On kouká na mě? My žádáme informace. Adame, zmysl toho okna, pro boha! On jde k nám! Rychle pryč! Sklep má bezpečnostní dveře a já tam mám... Rychle do sklepa! My žádáme informace. Tamhle, moje šatna, mám tu vše, baterku, malou televizi, rádio i zásoby. Co koukáš? Šatna? No, tohle byla tvoje šatna. Furt jsem chodila brečet a řešit ty tvoje záchvaty. Tak jsem tě tu nerušil, že jo? Ale ty si tady udělala nějaký zatracený, šílený dětský pokojíček. Co je to za hnusný tapety? Ty panenky tady. To je kolíbka? Kočárek? Jak je starý. Smrdí jak ze skládky. Všechno tu smrdí skládkou. Šatičky. Tobě fakt hrabe. To mi poradil doktor. Co? Udělat si ve sklepě dětský koutek? A co teď? Budeme sem unášet děti? Ne. Potom, co mě oni unesli a já už nemůžu mít děti, mi poradil, ať jsem kreativní, ať si udělám svět jen pro sebe. Můj svět, chápeš? Svět, kde jsem v bezpečí. Jestli si ti tu nelíbí, jdi si za tou pijavicí. To si spolu vyřídíme potom, to uvidíš. Nevěřím, že odešel. Ten si na nás počká.
A my nemůžeme nic, nic! Rozstřílet je na maděru, povídám. Kdy nám přijdou pomoct? Co bedna funguje? Je možné, že mezi nás již vyslali své zástupce, jelikož zatím sami nedokážeme tyto návštěvníky kontaktovat. Naléhavě vás tedy žádáme, abyste na ně neútočili ani se nesnažili ujavit. Furt opakujou to sami, no. A co to rádio? Nouzové rádio funguje jen na AM vlnách pro případ katastrofy. Vždy se tam najde někdo, kdo něco ví, kdo může pomoci, poradit. A teď se tváříme, že jsme to nečekali. Vážně. Sami ve vesmíru. Něco vám řeknu. My poděláme všechno. Všechno. Klidně ať jsou prezidenta a celý kabinet. K čemu tam jsou? Tak ten je hotovej. Ten toho ví, no. Ten nám tak pomůže. Nám už nikdo nepomůže. Nemůže. Meriem, to stačí. Hele, jak jsi to předtím myslela? Že se pobijeme navzájem. Lidi, Adame. Lidi, co přišli o svou víru. Katolickou nebo muslimskou, to je jedno. Oni a jejich tak moc teď právě přišli o svůj křehký smysl života. O ten základní kámen jejich síly a jistoty. Už zase začínáš. Nech mě alespoň jednou domluvit. Pochop to. Náboženství. Naše civilizace. Pomalu to končí. Proč teď chodit do práce a snášet ten stres, ta honba za něčím, co je ve srovnání s tím tam venku absolutně nicotné, chápeš? Já o tom s Veronou často mluvím. Ona mi rozumí. Sama mi jednou řekla, že lidé, co přišli o svou víru, náboženství, ten smysl a jistotu, z nich se stane beznadějný dav. A ten dav si najde způsob, jak ze sebe dostat vztek a smutek, křivdy. Tohle tady bude, Adame. Možná ty pijavice ani nemrknou. Nemusí. Jen se budou dívat a bavit se, jak se tu zmasakrujeme a zničíme se navzájem. Jsme ztraceni. Tak, a teď už tě mám dost. Mlč už! Kde máš ty prášky? To nemyslíš vážně? Počkej, poslouchej mě přece. Dva si dej. Zapi to. Hezky se vyspíš, uklidníš se. Já zatím u bedny počkám na ty projevy, nebo co. Hlavně mi tu zase neblázni, jo? Přece na to máme nějaký inženýry, a když ne, tak máme ty atomovky. No jak v těch filmech přece. Hlavně klid, vyspi se. Co od nás čekat jinýho? Teď asi bude každý sám za sebe. Společenství národů se rozpadlo. Nedokážeme se domluvit. Nikdo už neposlouchá nikoho, všem z toho hrabe, ale i těm nahoře. Tak to je paráda. Rusáci a Čína se rozhodli, že nebudou čekat na nějakou komunikaci, nebudou hledat formu komunikace a prostě na to zaútočili, snažili se to sestřelit. Bože. Ale na tohle to oni odpoví. A odpověděli. Začali po lidech do měst, do ulic střílet. Koule modrý, blízkavý, plazmy. O všechno začalo hořet. A nedalo se to uhasit. Moskva v plamenech. Proč je Moskva vždycky v plamenech? Tolik lidí zemřelo. V Pekingu. Ty lidi namačkaný jak krysy v panelákách a najednou jsou všichni na popel. Snad my přece máme navíc, my musíme najít způsob, jak s nima komunikovat. Musí to jít každý na sebe, ale my přece máme navíc, takhle to nemůže skončit. Takhle my nemůžeme skončit. Meriem, otevři oči, halo! Sakra ženská, prober se už, no! Proč si to... Nech mě bejt, Adame, já už nechci. Dej pokoj a poslouchej.
toho magora v rádiu jsem vypnul, zoufalý žvásty a výmysly. Ale chvilku běžela bedna, dějou se věci. Už jsme se pokusili o první kontakt, víš? Tady u nás, nad městem. Nejdřív kolem toho prolítly stíhačky. Nic. Pak přiletěly helikoptéry, na lanech měly nějaký zatracený panely. S těma začaly různě blikat, barvami a tak, rozumíš? Ale oni nic. Prej na ně vysíláme signály v nějakých frekvencích, matematický vzorce a tyhle věci. Ale oni neodpovídají. Prezident byl v projevu nervózní, spocený jak prase. Oni prostě neví, co teď. Nikde. Mary, co se děje? No, já chci, aby to skončilo, sakra. Prostě chodit do práce, dát si pak pivko, koukat na fotbal, sakra. V centru už se prej rabuje. Policajti nefungujou. Vyprdli se na to. A prej se do toho pustí armáda. No, to do nás zas budou jako střílet. To přece nemůžou. Vláda nás má chránit. Tomu se říká vládnout strachem, protože sami mají strach. V jedné knize jsem četla, že nejdřív byly války náboženské, pak války mocností, války ideologické, pak válka s terorismem a pak bude válka s mimozemšťany. Jako by to měli naplánovaný, jako jeden velký biznis, protože to je válka. Třeba je sem proto pozvali, aby vyvolali další válku. Počkej, někde to tu mám, to si musíš přečíst, musíš mě vyslechnout. Adame, aspoň jednou, teď. Pak musíme utéct, zmizet z města, vyhýbat se davům, systému. A oni mají náskok. Sakra ženská, už zase ty tvoje konspiračky. Tohle za oknem, to je realita. Ne ty tvoje vycucaný žvásty od magorů, co chtějí prodávat knížky jiným magorům. Země je placatá, měsíc je dutej, pyramidy jsou starý elektrárny. Takový keci. Koukni se z okna, tam je pravda. Zahoď ty knížky. Přestaň, nešahaj na mě, zbláznil jsi se. Já? Ty se léčíš. Já chci jen, aby bylo po všem, aby to skončilo. To ty. Ty a tvůj svět skončil, ale my se můžeme zachránit, Adame, dřív než to začne. Adame, já mám jenom tebe. Prosím, uvědom si to. Vím, že se na mě zlobíš, ale teď to není důležité. Pust mi tu ruku. Zlobím? Celou dobu tě tahám po doktorech, že tě prej unesli ufoni. No, nikam s tebou nemůžu chodit. Protože se nám smějou ty tvoje záchvaty. Ve fabrice mi dávají jen podřadnou práci. Že mě prej podvádíš s vetřelcem, tak se mi tam posmívají. A jediný, co mám, je to blbý pivo a fotbal. A to mi teď vzali, sakra. Adame, pust, bolí to! Tak moc jsem se za nás styděl. A teď nám tu přistanou a ty máš jako pravdu? Jakože celou tu dobu? Co si sakra o sobě myslíš? Kam si myslíš, že jdeš? Ven? Mám tě plný zuby. Neutíkej. Přestaň se bránit. Mně už je to jedno. Všechno. Mary, co je? Zvedej se z té země, jo? Hele, jo. Já přehnal jsem to. Tohle jsem nechtěl přece. Maryem, řekni něco. Pro boha. Já tě... Mary, ne, co jsem to provedl, Mary. Měla si utéct, Maryem, vypařit se, utéct ode mne, Mary.
žádáme informace. Adame, co to vyvádíš? Nebyl jsi už v posteli, tak jsem... Mary, zlato, hele, dělám Hemenex. Ten si měla ráda, viď? No, žus asi došel, ale bude káva, s kořicí. Do kávy máš ráda skořicový cukr, viď? Já to nechápu, Adame, tohle jsem dlouho nezažila. No, víš, měl jsem blbou noc. Přemýšlel jsem fakt hodně. Měl bych, no, víš, co to děláš? Musím si před jídlem vzít prášek, však víš. Ne, to jsem ti chtěl taky říct. Neber to svinstvo, jo? Prostě, tu musíme, asi hlavně já, něco napravit a k tomu potřebuju tebe. Takovou, jaká jsi. Vykaš ty se na prášky a já si vemu dovolenou. Celou noc jsem přemýšlel, víš? Co se odstěhovat z města? A děti? Děti nemáme, ale jsou ty děcáky, takže... Víš, stejně nás tu nechápou. No ne? A já tu ani... A já se tu ani nevyspím. Mám tu fakt blbý sny. Blbý sny? Povíš mi o nich, zlato? No, na to si dáme silný kafe.